Dobrý den, ahoj, vítám vás u třetího dílu seriálu Výrobci Cajk. Dnešní výrobek je zase kousek jednodušší, nebo hodně jednodušší, a je jím dřevěný poděrák. Možná se vám stane to, co mě, koupil jsem si hoblici na bazaru a poděráky jsem k ní neměl, tak jsem scháněl železný a ty zase mě přišly docela drahý. A nicméně taky jsem si je koupil, no ale vyrobil jsem si teda i takovýhle dřevěný poděráky. Výkres jsem vám k ním nedělal, protože jednak to je dost jednoduchý výrobek a druhak stejně musíte ten rozměr toho poděráku upravit podle těch děr, který máte v oblici, aby vám to tam pěkně sedělo všude. Ten dřevěný poděrák má ku podivu i některé výhody oproti tomu železnému. Jedna z nich je ta, že někdy nemusíte používat dřevěné podložky, když stahujete výrobek, tak se nemusíte bát, že by vám ten poděrák odlečel. Ten výrobek samozřejmě jen do určité míry. A druhá velká výhoda, když třeba děláte něco, vyřezáváte a máte to stažený, tak když zajedete dlátem do dřevěného poděráku, tak se nic neděje. Když zajedete do železného, tak to docela zabolí. Koukněte, jak jsem poděráky vyráběl já, spíš tak pro inspiraci a možná pro zasmání. Berte to video trošku s nadsázkou a humorem. Projevila se v něm totiž moje vrozená šetřivost. Vy si ten poděrák vyrobte klidně z jednoho kusu a doporučuju třeba dubový dřevo. Tak jo, užijte si okénko z výroby a naschledanou a čau u dalšího videa.